Drazí přátelé, velice vám děkuji za vaši účast na meditacích. Jde to skvěle, skvěle, skvěle. Já se tady zase chytnu kamínku z nasky, protože přes ní se napojí na silná silová místa, na kterých se mi během minulých let, desetiletí v podstatě, podařilo občas, myslím, dost zajímavým způsobem zvítězit nad iluzí hmoty, prostoru, času. Takže mi to pomáhá. A dáme se do toho. Já vám vlastně chci napřed ještě říci při dobré paměti, prosím, už se nehlašte na seminář v Krkonoších, je tam zcela plno. To je ten seminář od 28.4. do 1.5., kde budeme rozvíjet mimosmyslové vnímání, aktivizovat hlavně centra v lebce. Máme řadu náhradníků, docela dlouhou řadu, a těm, na které se už nedostalo místo, tak velice doporučuji tu Šumavu, což bude seminář, který proběhne od 15.5. do 22.5. Ona ta Šumava bude také mimořádná, protože si dovolím trochu rozšířit ten program s vaším dovolením, protože to vyžaduje současná situace. Je nutné obstát v současné turbulentní době a ta centra, jako je solar, střed břicha, je nutné posílit daleko více. Takže já během toho semináře uvolním, chtě nechtě musím uvolnit jakási tajná cvičení. No, ona žádná ta cvičení v Andách nejsou všeobecně k dispozici, ale tohle to budou opravdu cvičení, která lze označit za dost tajná, ano, utajovaná i v těch Andách. A mohu jen doufat v to, že nikdo nezneužije tu obrovskou sílu, která mu bude poskytnuta, a tu hyperaktivaci toho solaru a středu břicha, protože ta odpovědnost by pak padla na mě i všechny bytosti, které mi pomáhají. Ano. V Krkonoších zůstane ten původní program zachován, pouze s intenzivním ještě kvůli té současné situaci, aktivaci center v lebce, abyste mohli mimosmyslově vnímat, jak si co nejsnadněji mohli uskutečňovat dálkové pátračství a nemuseli sbírat informace o tom, co se děje pouze na internetu nebo nějakým běžným způsobem je získávat, ale abyste se opravdu mohli přesvědčit o tom, co se děje, tak jako to dělám třeba já. Ano. No, já si osobně myslím, že pořád to nejdůležitější je v současné situaci takzvané astrální působení, protože tím lze změnit vše. Boj na fyzické úrovni je samozřejmě také velice důležitý, ale má své limity. Víme, že Puťka pošilhává po svém milovaném Satanovi 2, což je ta hypersonická zbraň, která létá rychlostí asi 20 machů. Je to ultratěžká balistická rachejtle, takže proto není dost jednoduché zavřít nebe nad Ukrajinou. A i když si myslím, že skrze určité synchronicity by se i to mohlo podařit, tak říkajíc nikdy neříkej nikdy, pracuji na tom se svým solarem. Když máte silný solar, tak jde všechno a možná, že i v tomto směru se věci pohnou. Ano. Ale i ten hmotný boj ve skutečnosti na zemi, či ve vzduchu, nebo na moři, úzce souvisí s tím astrálním působením, úzce souvisí s tím, jak pracujete na takzvané duchovní nebo netělesné úrovni. Samozřejmě, že je to nebezpečné, jo, bojovat fyzicky, ale zároveň, pokud my nepomůžeme teď těm Ukrajincům, tak my ztratíme ochranu sil světla. Jo? Takže ta naše situace je taková docela v tomto směru zapeklitá. Je to přesně, jak řekl Churchill,
když vybíráte mezi válkou a hanbou a vyberete hanbu, tak budete mít hanbu i válku. Takže v podstatě i na té zemi musíme bojovat a musíme si sebou brát ty nejlepší zbraně samozřejmě. Dneska oddíl polských dobrovolníků zlikvidoval svými javeliny, že celou jednu ruskou tankovou kolonu. A samozřejmě je třeba ještě vybojovat na zemi mnoho bitev. Na Ukrajině teď bojuje 40 000 dobrovolníků již z 52 zemí světa. A bojovat je třeba, ale samozřejmě, že ta astrální bitva, můžeme to tak nazývat, nebo astrální očistná operace, aby to neznělo tak militantně, tak je taky strašně důležitá. A je důležité taky vytvářet ta ochranná pole právě těm dobrovolníkům a těm bojovníkům, kteří bojují na zemi, jsou to nesmírně stateční. Lidé stojí opravdu proti zlomoci. Dneska ta ruská zlomoc, jak asi víte, záměrně vybombardovala v Mariupolu dětskou nemocnici a porodnici. Co řekl Ježíš o těch, kteří ublíží dětem, že by pro ně bylo lepší, aby s mlýnským kamenem, s mlýnským kolem přivázaným k hrdlu padli do moře. Já mohu vidět Ježíšovo působení na zemi, jo? Mohu dokonce ho vlastně jakoby vnímat psychometricky, se na něj naladit a můžu vidět tu jeho dobu. A mohu vás ujistit, že Ježíš opravdu nebyl nějaký jaksi přihřátý hippík v prostěradle. Prodej plášť a kup meč. To jsou jeho svatá slova. Samozřejmě, že to nemusí hned znamenat, že prodáš všechny svoje značkové hadry a seženeš si někde na darknetu sapík a půjdeš bojovat na Ukrajinu. Meč je mnoho věcí. Nesou to především informace, informační boj. A i tvůj PC je meč, jímž můžeš řezat nepřítele, toho rusofašistického vraha, těhotných žen a novorozenat zbabilého skřeta střílícího raketami a tanky na jadernou elektrárnu například. Jo. Takže Ježíš nebyl nějaký infantilní pacifista a už vůbec ne zbabilec. Přináším na zem ne mír, ale válku. Opět jeho doslova svatá slova. Jde o válku dobrá a zla samozřejmě, že? Válku světla a tmy. A dnes tato válka graduje na zemi, v kyberprostoru i na astrále. Ježíš sám za použití jakési nadlidské síly, jinak by to nedokázal, vypráskal bičem z určitého silového místa v Jeruzalémě ty, kteří těm temným silám obětovali skrze černomagické rituály zvířata, jejich krev a životy těch zvířat, různých savců, ptáků. To byl ten skutečný důvod toho takzvaného vypráskání kupčíků z chrámu, ano. Doopravdy to bylo vyhnání černých mágů a jejich sluhů z určitého silového místa. A to je přesně to, čím začala současná fašistická ruská agrese proti suverénní Ukrajině. Byly to černomagické hrátky Puťky, Putina a Šojgu, že? S temnými sibirskými šamany. Bylo to obětování živých zvířat silám zla, kosmickým silám zla. Bylo to stavění jakýchsi podivných chrámů smrti, které Šojgu stavil za miliardy, které byly naplňovány podivnými artefakty, jo, včetně třeba části Hitlerova oblečení. Tady z toho všeho vznikla ona Putinova svastika, ono zlořečené Z, Z jako zlo. Šojgu, ministr obrany ruský, se považuje sám za reinkarnaci chána Baty Sudebeje, který během nějakého nájezdu dávného
vypálil do základu Kyjev, jo? Takže prosím vás, takhle to všechno začínalo a Putin se strašně bojí těch temných sibirských šamanů, těch, my bychom řekli v Jižní Americe, bruchos. A věřte, že zdroje toho, co se nyní děje, jsou zcela neuvěřitelné, až bude na to čas, teď je válka, jo? Ale až bude čas, tak rád spoustu věcí vám vysvětlím a budu vyprávět. Ty počátky a zdroje a kořeny toho, co se teď děje, jsou temné, strašné, strašné jak samo peklo. A jak si nenacházejí se vlastně v tomto světě, ale mimo tento svět. No, musíme během té obrany Ukrajiny a sebe a tohoto světa bojovat s tím zlem odhodlaně a beze strachu. Protože nic zlo nevycítí tak dobře jako strach. Ano. Samozřejmě, že musíme masivně, ale opravdu masivně dodávat ty nejlepší obrané systémy a obrané zbraně těm neuvěřitelným hrdinům, ukrajinským bojovníkům, ať jsou to ženy nebo muži, kteří s tou neskutečnou statečností bojují s Mordorem, s ruským Mordorem. A jinak to prostě nejde, jo? To je ten boj na té fyzické úrovni, v té fyzické rovině. Takže Bayraktar, Stinger, Javelin a ruský vrah zmizí jako stín. Kolem 200 nebo 250 statečných jde i z Česka bojovat. Každému z těchto bojovníků udělám takzvanou trojitou ochranu s využitím temené lepky. Pokud o to bude stát, takže pokud o někom víte, tak ať pošle svoji fotku. Tahle ta technika byla využita například v bitvě na Curva del Diablo. Prosím vás, nemyslete si, že zase nadávám, jo? Curva del Diablo, to znamená v překladu Ďáblova zatáčka, a zde se v Ďáblově zatáčce v Peru utkali oddíly prezidenta Alana Garcia s bojovníky kmenů Avachun a Huambiso. A ti bojovníci indiánští, kteří prošli rituály, kdy jim byla uskutečněna, vytvořena ta trojitá ochrana přes temeno lepky, tak v podstatě ani jeden z nich zde nepadl, přestože ti indiánští bojovníci čelili s kopími, s luky a šípy vojákům, kteří proti nim používali automatické zbraně, samozřejmě samopaly, kulomety a dokonce i bojové vrtulníky, ano, což je neuvěřitelné. Mnozí tam samozřejmě padli, mnozí indiáni padli, ale právě ti bojovníci indiánští, kteří podstoupili předtím tyto rituály, a to lze uskutečnit i na dálku, jo, tu ochranu, tak přežili. A krvavý pes Alan, prezident Alan Garcia peruánský, nakonec zemřel kulkou, kterou si sám vpálil do spánku ve svém paláci prezidentském v Limě. O to se postarali samozřejmě indiánští mágové světla, protože kdo pozvedne meč, ten zhyne mečem, ano. Tedy kdo na nevinného vezme kvér, zhyne kvérem. Takže slyšíš, Puťko, jak dopadneš, Puťko, Puťkoviči. Kdo vjede do svobodné, suverénní země v tanku, zhyne javelinem, jo? Takže tohle to je prostě velká bitva, bitva jako z Tolkiena, kde se elfové spojují s hobity i trpaslíky proti Mordoru a kde bojují proti orkům, proti skřetům zřízeným Sauronem. Skutečně to tak je. Ano, žijeme v jakési fantazi. Bohužel, bohu díky, žijeme v heroických dobách. Vychutnejme si je. Naši duchové, my tedy, my jsme ti duchové, stáli o to prožít tuto zkušenost. A samozřejmě, že ten Sauron je nebezpečný, protože všechny, kteří
by chtěli přijít na pomoc jim zločinně drcené menší zemi. Oni záměrně navíc vraždí ženy a děti a tak je děsí tím, že je spálí v atomovém ohni. Ale buďme jaksi v posledních dnech vzpřímení a beze strachu, jak nám radí Ježíš v té 21. kapitole Lukášova evangelia. Protože právě skrze tuto zlomovou událost, jak Ježíš vysvětluje, přijde naše vykoupení. A vykoupení z čeho? No je to především vykoupení z našeho strachu. A skrze toto vykoupení ze strachu je to vykoupení z celé té iluze, z celé té 3D počítačové hry, ve které máme každý svého avatara, svoji lidskou figurku. Tohle je světová bitva, v níž Puťka už dávno samozřejmě používá cizí paramilitární a žoldácké jednotky, používá džihadisty z Čečenska, že konečně ta brutální hromadná znásilnění a vraždy nezletilých dívek a mučení zaměstnanců jaderných elektráren mají na svědomí především tito džihadisté, kteří už vyhlásili Ukrajině džihad. A taky nyní verbuje tisíce muslimských bojovníků ze Sýrie a v Rusku už jsou jaksi sešikovány tisíce těchto syrských bojovníků, takže Kyjev budou na rozkaz Saurona dobývat Arabové. Dočkali jsme se neuvěřitelných časů. Tohle už je světová válka, prosím vás, ať chceme nebo ne, tady nejde o to, jak si bát se, že to přeroste ten konflikt ve světovou válku, protože on už je světovou válkou, je světovým konfliktem. Během tohoto konfliktu, jak je mi sdělováno, nikdo nezůstane stranou. Nikdo se před ním neschová. Je to prostě Armagedon se vším všude, který navždy změní tvář tohoto světa. A může se nám to líbit nebo nemusí, ale to je tak všechno, co s tím můžeme udělat. Je to zásadní zlom, ano. A je to zlom, skrze který už teď dochází k jasnému rozdělení lidstva na ono zrno a plevy. Ti, kteří si cení pohodlí a hmoty, iluze hmoty víc, než například cti nebo úcty k životu, tak budou doslova vyřazeni jaksi na jistou dobu, to mohou být tisíce let, nebo statisíce let, nebo miliony let, z procesu vývoje. A já skutečně teď vnímám naprostou neúprostnost sil, kterým bylo nyní jakoby povoleno vyzkoušet lidstvo. Jo? Ta komedie s covidem byl pouze předkrm, to byla předehra. Ale La Comedia se rozjela, to grande finále je tady. Celé je to velká kosmická komedie se stand-up komikem ve svém centru, v hlavní roli. To, čemu lidé ve své nevědomosti říkají Bůh, má děsivý smysl pro humor, prosím vás. Ano. Ta hrůza, která se teď odehrává na Ukrajině, má doslova probudit vaše srdce spící. Přesně tak, jak to zpívá Tomáš Klus v té své krásné písni, která se do něj doslova vlila z míst světla, jak to vnímám, ano. A jak nám sdělilo to proroctví s Fátimy, tak Rusko sice zamoří svět svojí lží a udělalo to, ale pak se obrátí. Kreml vymyslel své trolí farmy, otrávil mozky a duše a hlavně srdce milionů lidí po celém světě a otrávil je tisícům lidí, hlavně takzvaných duchovních lidí, ezoteriků i v České republice a na Slovensku. Ale přesto nakonec zvítězí ono neposkvrněné Mariino srdce, tedy podstata, střed hrudi každého z nás. Ano? Tyto věci prostě v sobě vnímám, vidím, slyším v obrazech, vracejí se ke mně každou noc. A proč se teď tak silně angažuji v tom boji s tím Mordorem, který teď probíhá na východě od nás? No, protože vidím dopředu. Vidím jasně různé verze budoucnosti. Protože vidím, že když teď nepomůžeme, tak přijde válka i sem. V hard formě, ano. Ne jako teď. Vidím opravdu atomové výbuchy. Vidím, že v podstatě celá Evropa je smetena. Takže pokud teď dělám to, co teď dělám, tak chráním, prosím vás, zadek každého z vás. Nemůžete nechat povraždit demokraticky zvolenou vládu takřka sousední země a myslet si, že jste nad tím jako vyzráli,
že to není vaše válka. Nemůžete nechat dobít zemi, dobít ji, ano, zničit, která je od vás vzdálena nějakých 300 kilometrů. Pro Slováky je to jejich soused. Nejčistším zlem, které dneska je na planetě, a od doby Hitlera je to asi nejčistší zlo, a mnout si ruce, že jste si uchovali například svůj životní standard. Takhle věci prostě nefungují. Ti, co zavírají oči ve chvíli, kdy zlo ubíjí klackem malé dítě, budou, věřte či ne, velice záhy přinuceni tyto oči otevřít. Jo? Takhle prostě... Takhle prostě funguje vesmír. Tak funguje skutečné duchovno. Podívejte se, já 50 let opouštím tělo. 50 let. 50 let mimosmyslově vnímám v tomto životě a mám pro vás tento vzkaz. Všechno je úplně jinak, než si myslíte, že to je a než si vůbec dokážete představit. Ezoterika je lež. Můžete číst 20 let ezoknížky a nedozvíte se o tom, co je opravdu realita, vůbec nic, ale vůbec nic. Vůbec nic. My teď musíme naopak všichni vystoupit ze své komfortní zóny a musíme maximálně pomoct obyvatelům Ukrajiny. Jsme duchové. A naše zkouška teď probíhá samozřejmě především ve fyzickém světě, v takzvaném fyzickém světě, ano. A pomáháme Ukrajincům, pak pomáháme sobě. Nesmíme nechat tyto přestatečné lidi rozsekat zlem. A prosím vás, já vím, že to teď zní hrozně, co řeknu, ale nebojte se ani těch jaderných zbraní. Čím jsou proti duchu? Pouhými prskavkami. Pokud vytrváme s hlavou vstyčenou a beze strachu, tak budeme už brzy v Moskvě, abychom denacifikovali a demilitarizovali Rusko a osvobodili jeho obyvatele spod toho tyranského režimu, který vyšel ze samotných pekel. Ale nemyslím tím nějakou okupaci Ruska. Vůbec nemyslím tím práci po boku našich statečných ruských přátel, kteří se této vraždící tyrany, která vraždí ven i dovnitř, nebáli. A kteří se jí nebojí ani dnes, když jim hrozí 15 let lágru za to, že řeknou, že je na Ukrajině válka. Jo. Jsou tam nesmírně stateční lidé, jsem s nimi v kontaktu. To jsou opravdoví hrdinové této doby. A my změníme tento Mordor, vyhrožující dneska celému našemu světu, v kvetoucí území dobra a lásky. Vezmeme toto území zlu, ano, a nedáme tomuto území, jemuž se dneska říká Rusko, možnost likvidovat sebe a svět. A je to naše svaté absolutní právo. Je to dokonce naše povinnost vůči této planetě, vůči nám samým, vůči lidstvu. Jinak bychom zradili sebe sama, zradili bychom lidstvo, zradili bychom život sám. Zradili bychom dobro a lásku. Nyní se hraje o celou planetu. A výsledek této války, tohoto Armagedonu, určí celé další směřování tohoto našeho světa. Ano, rozhodne jeho osud. Takzvaná třetí světová válka prostě už probíhá. Ano, je třeba to pochopit. Nemusíme se bát, že začne, nemusíme se bát, že ji vyprovokujeme. Už probíhá, nelze to zastavit. Je vedena na Zemi, v kyberprostoru i na astrále. A v této válce teď lidstvo doslova očišťuje sebe sama. Ano, to lidstvo jakoby očišťuje sebe sama a během té války dojde vlastně k doslova bezprecedentnímu upgradeu celého lidstva. Dochází k němu už teď. Lidstvo se musí především z pohledu vyšších sil, tak jak to vnímám, jak je mi to sdělováno teď, zbavit egoismu, a to jak osobního, tak samozřejmě státního, ano. Musí ze sebe doslova smít malost a vypočítavost, a opět, jak osobní, tak tu státní. Každý, kdo chce rozumět tomu, co teď říkám, co je teď sdělováno, tak si myslím, že tomu dokáže porozumět, ano. Prostě velká zkouška začala a teď probíhá a zatím se zdá, že bychom v ní mohli obstát. Prosím vás, co se teď týče území České republiky?
a patrně i Slovenska. Nenechte se teď nějakým způsobem zvyklat ve své pomoci a ve své touze pomáhat, přirozené touze, která vychází z vašeho srdce, z vašeho ducha, pomáhat těm lidem, kteří trpí na Ukrajině. A nenechte se jaksi zmást zlem, které zase samozřejmě vylézá z děr. Protože když už se vzdá, že v té zkoušce, té kosmické zkoušce obstojíme, pak třeba vyleze z díry nějaký křeček a začne prskat. Pomáháme Ukrajině na úkor vlastních občanů. Myslím, ombudsman Křeček, jo? Ten první vylezl ze své díry. No a pak se ke Křečkovi připojili krysy. Různé krysy. Ale my teď musíme ve smíru dokázat, že nejsme křečci, ale lidé. Ten lidský křeček jménem Křeček, to je známý rasista, prý také podvodník, který se prezentuje jako právník, prý si ten titul Juder sám napsal před svoji křeččí noru. A žádný právník to není, ale to nás tolik nezajímá, je to prostě starý plesnivý dědek, který se dostal ke svému úřadu díky slovenské koblize, díky tomu estebákovi Blbišovi, který zničil naši zemi, otrávili do hloubky chemicky, a který vylezl z díry hned teď po něm. Takže prosím vás, dejte si nyní pozor na křečky a vychcané koblihy, které vylézají z různých svých politických hrobů a hrobečků. Kvůli nim můžeme ztratit doslova vše, protože dnes už není žádné my a Ukrajinci, je jenom my. A věřte, že pokud nebudou Ukrajinci, tak pak nebudeme už ani my, ano. A věřte, že tento svět se během pár uplynulých dní zcela přetransformoval. A cesty zpět už skutečně není. V těchto dnech podle mě skončila celá ezoterika. Skončilo celé to hraní si na duchovní lidi. To povrchní hraní si na duchovní lidi. To všechno skončilo. Ano. Žijeme už ve zcela jiném světě, který po nás vyžaduje už jenom ryzost a pravdivost. Především musíme být konečně pravdiví sami k sobě. Sami k sobě. Ve skutečnosti, navzdory všemu tomu, co se teď děje, nás čeká, domnívám se, skvělá budoucnost. Ale, jak říkal Ježíš, musíme v tento čas opravdu stát s hlavou vztyčenou. Beze strachu. Ano, beze strachu. Musíme být ryzí doslova jako láskyplné zlato, ano. Musíme být čistí, musíme být pevní, jako bychom byli z diamantu. A ničeho se hlavně nebojíme. Jsme duchové v tělech. Čest, ryzost, svoboda, soucit, pravdivost a důstojnost, důstojné bytí, jsou ne miliardkrát, ale nekonečně krát víc než tělo. Ano, nějaké tělo, které je nám stejně propůjčeno na zlomek času. Takže nebojíme se tedy ničeho, dokonce ani těch jaderných pum, kterými nás dneska zlo straší nebo se snaží vystrašit, protože se nás bojí. Konečně, jak říkají bratia Slováci, lepší je nebyť, ako byť otrokom. Svatá pravda. Takže pokud by z nás někdo chtěl udělat otroky a zlomit naši duši, pak by možná bylo i lepší se odtud jaksi vypařit doslova. Ale k tomu nedojde. K tomu samozřejmě nedojde. Jsou s námi bytosti světla. Je s námi Ježíš Kristus a tisíce a miliony dalších duchů světla a absolutní lásky. Já ty bytosti vnímám, mohu s nimi komunikovat, mohu je vidět. Ano? My zlo zastavíme. No, pasarán, držte se, věřte svému srdci, věřte své nesmrtelné podstatě, drazí přátelé, a hasta la vista během našich dalších akcí, akcí našich světelných vzdušných sil nad územím Ukrajiny a Ruska a nad dalšími územími. Je nás stále víc, jak to pozoruji. Takže sláva Ukrajině, sláva svobodné Ukrajině, sláva svobodné planetě Zemi,
zcela očištěné od zla. La lucha continua a vítězství je samozřejmě naše, drazí přátelé. Adios.